Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u další recenze. Dneska se podíváme na další z osmičkových prémiáků, který se nachází v nabídkách. Eee, vlastně je to spolu se Super Pershingem jediný prémiový americký osmičkový metko, už to docela chtělo nějaký osmičkový metko, který je odlišný od Super Pershinga, to znamená mnohem pohyblivější, s lepším dělem, se slušným pancířem na věži s dobrou, s dobrou penetrací, vlastně na té prémiové munici. A taky to chtělo nějaký fakt čkarejý tank do hry, s tím, že myslím, že ten stroj jako vyhrává nějaký žebříček top 10 nejhnusnějších tanků ze hry, protože je fakt Každopádně dovolte mi, abych vás přivítal u recenze na stroj T95T2, americký prémiový osmičkový střední tank. Tento stroj jak šel tento stroj v historii získat? Tak tento stroj dostávali někdy v roce 2017, ke konci roku 2017, zaměstnanci Wargamingu, jakožto asi odměnu za jejich tvrdou práci a kvalitní vývoj hry. Uvám, že, ta ironie, že ta ironie v mém hlase byla alespoň trošku slyšet. Ale tento stroj byl součástí, jak to bylo, jsem 14 v jednom, byla, byly to prostě bedny, ty co Wargaming, nebo ty co byly nakonec, už je díky Bohu Wargaming nedělá ty bedny, protože v severských zemích byly tyto takzvané tyto lootboxy zakázané, to znamená, že bedny už díky Bohu nejsou a místo toho přibylo strašně strojů. Do nabídky za Goldy, což je podle mě dobře, že když má člověk Goldy, tak si musel dřív v kupa premié, jak jenom za peníze. Teďka může ty Goldy naspat ty normálně do tanku, což je podle mě úplně super, tak v Wargamingu Gamingu. A uh, myslím si, že jedno procentní šance uh, v tom, v těch bednách uh, 14 v jednom byl tenhle stroj. Uh, dropl jenom. Pár desítkám lidem na evropském serveru. Vlastně nepotkal jsem snad ani jeden od té doby na publiku, to znamená, že ten stroj měl fakt málo lidí. Každopádně teďka se za cenu 12,5 tisíce goldů objevil v, v nabídkách. Je to i tady, vidíte, že tady podle tady e, značky Hot, že to je docela dobrá nabídka od WarGamingu, s čím souhlasím. Ta cena za ten stroj je docela, docela v pořádku. A dneska bych s vámi rád probral tento stroj a ukázal vám několik bitev, jak se s tímto strojem hraje. Takže, osmičkový metko, koukneme, začneme klasicky hnedka dělem. 90 mm dělo m 41 1 rychlost, nebo dpm DPMko dpm -ko je kolem 2200, což není úplně moc, ale není to ani úplně málo, nabíjíte 5,5 sekundy. Velmi, velmi zajímavá průbojnost, 180 na APčkách není zase až tak zajímavá, to je spíš podprůměr mezi osmičkovými a metkama. Nicméně, máte krásných 268 na hýtu. To je fakt hodně. A s 268 mm penetrace na hýtu jste schopni párat i devítky. Nebudete mít problém třeba s S5 kodovany a takovýhle věci. 45 pak na H. Um, docela, docela slušně na to, že to je 90 mm. 225 alfa na no v APčkách, 190 pak na hitových, 270 na Hčkách. Co se týče chování děla jeho přesnosti, 0,277 přesnost, to dělo je fakticky přesné a čas zamíření 36. To je docela dost, nicméně musím podotknout, že tento stroj dostal teda v peči 5-4 buff, jelikož buffly tento stroj a ještě 59-5 v peči 5 4, takže já si já si lajznu, vsadím tak 26 milionů kreditů, že buď tady za peníze nebo příští nabídky se tady objeví 59 Petn, což je takřka úplně stejný tank jako tohleto. A všichni na něj nadávají, ale já ho dal na kontributorský účtu a ten 59 Petn je prostě úžasný tank a je hrozně hezký a sám si ho na 100% pořídím. Takže rozhodně tento stroj s plus 59 petnem mají teďka po peči cenu. Fakt, že jo. Stroj e, má v základu 13, koukneme radši, ať ti nemystifikuju, ano, 1350 životů, což je lehký nadprůměr mezi osmičkovými metkama, možná spíš průměr. E, třeba Panther, e, Panther 8.8 nebo Panther 2 mají 1450, Super Pershing má 1470, myslím, je to možná spíš malinký podprůměr, je to spíš podprůměr, co se týče osmičkových merek. Pancíř, to korbou, 95 zepředu, jsem se to, to nezapamatoval, 50 na boku a 35, 35 zezadu, pancíř z tohoto stroje je velmi slušný. Ze předu jde tento stroj, do podvozku probí samozřejmě do vany. Ošem ten vrchní plát má 95 mm, jak jsem ji zmiňoval. Vidíte, že tam ten úhel je naprosto brutální. Ale v Nevýhoda. Ten podvozek je hodně nízko. Když se podíváme, porovnáme to se Super Pershingem, tak ten podvozek je fakt hrozně nízko. Ovšem pokud třeba, třeba růčko, který je nízký, tak nemá šanci vás probít nikam na vrchní plát. A hodně tanků vás nebude schopno penetrovat na vrchní plát, právě díky jeho velkému skosení. A pro nízký tanky to bude autobound, což je určitě pozitivní. Ta vana je weakspot, jdete tam probít bez problému, sedmičky. Je tam pěkný úhel, sedmičky se základníma, například takový ty menší, jako třeba komet T43. Vás tam můžou ocinkat, to ano, ale tento stroj jde hrát svým způsobem na pancíř. A to hlavně, když se budeme bavit o věži. Uh, armor na tureti je 127 mm ze předu, 76 na boku, ano, a 50 ze zadu. Uh, ještě jsem zapomněl zvínit, vzadu máte na tom podvozku 36 mm, to znamená, že vás tam bude většina sedmiček, osmiček, devítek, pár má máte vzadu motor, takže dávejte na to bacha. Ta věž, uh, vidíte, že to je věž velmi podobná Petnovy, právě proto jsem tento stroj taky přironal k 59 Petnovy, protože 59 Pet není nic jiného než podvozek typu 59. A trošičku ponerfovaná věž uh, desítkovýho Petna předtím, než mu odebrali kopuly, tohle není nic jiného. Takže tento stroj, uh, jeho mantlet je docela dost odolný. Uh, ta věž tady hele, kolem toho mantletu všude má velmi zajímavý úhly to znamená, že ta věž jako taková vydrží docela dost. Vydrží docela dost, ovšem vidíte tady první věc, jako co vám v bitvě, na co vám bude zaměřovač, je tento nádor na střeše, který je fakt velikánský. Ta kopule je veliká a je to naprosto spolehlivý místo, kam tento stroj střílet. Nicméně máte 9 stupňů deprese děla. to znamená, Playstyle tohoto stroje, už jenom tato hodnota, celkově ten koncept toho stroje, vybízí k tomu, že musíte hrát haldown, musíte využívat depresi, schovávat spodek, využívat tu depresi naplno, abyste uh, negovali vlastně, abyste negovali, nebo abyste negovali, řeknu to ještě jinak, abyste neukazovali spodek, zvyšovali efektivitu vrchního plátu, negovali, šanci nepřátelských strojů vás probíjet a byli schopni ocenka na turetu, což nebo s tím ten stroj nemá tak říká, žádný problém. Co se týče pohyblivosti, ten stroj je mega pohyblivý, nemá moc velkou maximálku, 48 za hodinu, není moc, ale máte 66 stupňů otáčení korby a necelých 44 stupňů otáčení věže. Takže vy se vlastně za 3,5 sekundy otočíte dělem kolem dokola a mm, fakt když potřebujete třeba rychle změnit pozici nebo se otočit a někam odjet točíte se jak vrtulník jako já jsem měl místy strach, že když jsem se otáčel, takže vzlítnu jako helikoptéra, naštěstí se mi to nikdy nestalo ale pohyblivostně je na tom, je na tom ten stroj, opravdu skvěle vážíte 45 tun 747 koní na tunu s tím, že to mám bůstlé ještě benzínem. Když se zaměříme na výkon koní na tunu, tak je to necelých 17, což je, což je slušný. Ten stroj opravdu nemá vůbec o pohyblivost žádný problém. Ještě k tomu máte velmi dobrý dohled, máte 260 v základu, což znamená, když to ještě vybustíte vylepšenou optikou a oběma rádlama. Uh, máte dohled přes 290 metrů Takže i jako spotter nebo případně v late gameu Něco si naspodit přes křoví uh, Pak to rozstřílet přes super DPMko Není vůbec žádný problém uh, To by bylo asi všechno k, k charakteristikám Něco k vybavení si řekneme uh, Rozhodně nabiják Abych rychleji nabíjel Vylepšené moduly pff, Podle mě to je dobrý Protože vám to dá větší odolnost k pásům Palivovce a munici, palivo se hlavně teda zezadu, protože, jak jsem mi zmiňoval, vzadu ten motor je opravdu výkspotem, nebo ten plát, kde je ten motor, je fakt výkspotem. Dál teda optika, abych měl větší dohled. Akcelerátor motoru, abych byl pohyblivější. Zvolil jsem lepší HP, protože i když jako přemýšlel jsem o tom, že zkusím posílený pancíř, protože 4% by byly docela poznat, myslím si, že hlavně na ty věži, ale ty HPčka jsou pak bez tohle boostu, těch 1350 fakt není moc, takže za mě teda HPčka. Pak tu mám vylepšený pohon děla, abych trošku rychleji zaměřoval, ale ačkoliv v těch 36 na metko se nemusí zdát jako nějak extrémně moc, tak stabík vám to vlastně ještě zlepší, ale jelikož vaše dělo se takřka nerozměřuje, tak nepotřebujete moc zaměřovat, takže já jsem proto zvolil potom ještě vyvážené dělo, který mi dá tuhle tu krásnou přesnost. Pak nástroje, abych rychleji opravoval, a přivodní doplňky, kterými o 4 sekundy prodlouží adrenalin a dovolí mi to jednu ránu navíc, což se hodí. Zásoby, mám tady obě rádla, abych boostnul tak nějak všechno, přes dohled, nabíjení, DPM -ko a samozřejmě i otáčení a celkově trochu pohyblivost. A pak tu mám samozřejmě vylepšené palivo, abych byl pohyblivější, rychleji se otáčel a měl výkonnější motor. Stroj má 90 kousků munice, takže se nám tady nabízí docela široká škála. Uh, Amosetapů. já jsem zvolil Amosetap setup 65 22, možná možná tam dám pět h protože uh, té munice je fakt dost ale těch 22 hitů myslím, že je docela v pořádku protože máte docela slabý AP, a v devítkách, v devítkových bitvách potřebujete tři lety hity, tak ať vám nedojdou takže tento Amosetap je podle mě docela v pořádku no a co se týče spotřební doplňků, tak to je samozřejmě oboje opravy a adrenalin. Uh, tento stroj nedisponuje žádnou speciální kamufláží, takže není nic, co by vám tady ukázal. Nicméně máte tady možnost si namontovat amerického orla za 3000 goldů. Že pokud máte zbytečný tři talíře goldů, tak si můžete hodit na tak orla a budete jak správní kapitáni. <laughs> Každopádně, to je všechno ke kecání tomuto stroji. Nemám žádné replay, který bych vám ukázal. To znamená, že vám ukážu nějaké bitvy naživo. Jelikož to je násobek, tak nehodím. Samozřejmě, už u mě klasicky booster na frička, booster na kredity menší. Uh, jdeme s tím do bitvy. S tímto strojem mám zatím opravdu málo nahráno. U mě na účtě nicméně, docela dost nahráno na kontributorském účtě. Možná někteří z vás, kteří opravdu sledují moje videa, taky ví, že s tímto strojem mám u sebe na účtě Damage Record 4800 Damage. Myslím si, že to bylo. Bohužel tento damage record byl už překonán, takže to video už, ten damage record v tom videu nebyl, už dneska není aktuální, ovšem když jsem to zahrál, tak to byl opravdu největší damage na serveru s tímhle strojem. Takže to je vlastně druhé video s tímto tankem u mě na kanále. A hnedka uh, nás to mačlo na vinici do dobrý matchmakingu. Vidíte, že to zrychlení toho stroje není opravdu nějak skvělý, ale vidíte, že to dělo se fakt moc nerozměřuje. Uh, máte krásnou depresi, Potom určitě později v bitvě rozhodně uvidíte. Teďka na tom midu byste hlavně mohli vidět i ten dohled. A hlavně to otáčení uvidíte. To je taky dost zajímavý. Tak tady se hnedka dojedu na pozici. Niko tady nevidím, tam jenom CDC v dáli, Týmu hnedka dám ráno. E, vidíte, že přesnost velmi dobrá, čas zaměření úplně úžasný, krásný nabíjení, e, otáčení stroje. Vidíte, jak se to strašně rychle otáčí. Podvozek se tomu otáčí velmi rychle. Ale je zpětka. Počkám se tady na něj. Dám mu ránu. Tamhle je. T-34 s falkonou kamufláží. Zkusím od něj vybejtit ránu. Zakrtkoval, takže... hnedka tu ránu vrátím. Léve, já jsem se ho nevšiml. Já jsem se to léva bohužel nevšiml. Tahle rána, asi bohužel nízký penetrační rol. A těch 180 pen fakt není úplně uchvatných. To je ta 34 dvojka se 100 mm. Mě tu očividně hodně chce. Chce si hodně zabít nový tank. Bo ten tank není úplně nový, ale tank, který pravděpodobně nikdy předtím moc v bitvě neviděl. Ale jakož uh, mám fakt dobrý depemko. Tady jsem měl tří letu 34 dvojku. Já jsem nevím, proč jsem fokusoval to CDC. Teď budu tři letu i zpětku, protože mám na něj ránu. Mluvil ta penetrace. No, ta penetrace na těch základních není úplně. Značka ideál. ráno CDC. Alfa 225, jak jsem zmiňoval, v kecání v garáži. Ty roly někdy, co to dělo dokáže dát, jsou velmi slušný. Bohužel tadyhle, jako 164 golden, to je fakt málo. to je fakt málo. Ta je 5 mi bohužel, bohužel, nějakým způsobem penetrovala. A vidíte, že ta přesnost toho dělá je úplně úžasná. Můžu střílet je zpětku na kopuli. Ale teď je to CDC, který mě ocinkalo. Takže já opravdu pro mě stihnu zabít. To CDC stihnu zabít, což je super. Si musím jenom dát pozor na toho leva a na tu T34. Tak zkusím tu T34 dvojku nějak trošičku potrápit. Ten levé tamhle dole. Levé vystřelil, to znamená, že já si nabiju a začnu ho párat. Teď se musím dostat jsem za ten sloup, ať na mě ten leve nemůže. Leve vystřelil. Tady já to hned využiju, dám mu tady ráno. Jo, já ten stroj. Vůbec se nebojte, pokud si ten, ten koupíte za těch 12500 goldů, což podle mě opět říkám, že to není vůbec špatná investice. Nebojte se s tímhle strojem ty goldy střílet, protože 180 penetrace na AP, to měl dřív super pershing, oni mu to pak zvedli na nějakých 212, nebo kolik má teďka. 34 4 dvojka na záda, to je hodně slušný. Super, super, super. Tak to, tohle by vyšlo. Tak. A uh, ty hýty vám opravdu pomůžou uh, v hodně situacích. Tak natřílal jsem si. Jsem nějak 3800 demeč. 3500 damage, přehlídl jsem se. 3500 demeč, což je jako ukázka toho, to z, tohoto stroje, myslím, docela dobrý. Je to i MK. Tenhle stroj asi ještě moc lidí nehraje, protože 1249 Base Expo po většinou na osmičkách není Mko. Byly tam 3 kily, no, a nějaký spotting damage, 300 spotting, no, že 4K combined na celých, na celých 4000 kombinováno. Efektivně by by 24, 22, 19, co kreditu, protože prémiják, se týče kreditů, protože to je premiák, se kouknem na, kredity. 24 tisíc hrubýho, 109 tisíc nám dal booster čistýho, potom 83 tisíc po odečtení všech výdajů. Já si myslím, že je pěkná bitva vypneme booster na fríčka, poněvadž uh, jsme násobek odjeli a uh, pustíme se ještě jednu bitvu. Uh, mohla by být při, při, nejmenším takhle dobrá, jako byla, jako byla tahleta. Zatím teda ten předpoklad tady k tomu je rozhodně. Middleburg, slušná mapa uh, na haldown. I uh, když ty tanky pojedou nahoru, což by bylo super. Špatně jsem to tady namačkal když ty tanky pojedou nahoru, když náš tým pojede nahoru, tak to tady budeme schopni pravděpodobně vyhrát. Já pojedu, jelikož mám krásný dohled, tak já s tím strojem pojedu spotit. Pojedu s ním spotit. A bohužel ta pohyblivost teďka na začátku, kde jsem se soukal dva, jako 25 km do kopce, to není úplně značka ideál. Ručko, já jsem dlou, blbý, dlouhý reakce. Já jsem tady dostal hrozný nástřely, ale to znamená, že je tam něco dole, já bych to měl teoreticky spotnout. On tam bohužel asi sedí, tamhle někde dole sedí to francouzský TD, který bohužel nespotnu. Všem celý tým je nahoře, že super. Myslel jsem, že tu ráno dole live ta dám, bohužel se to nepovedlo. Tak, tadyhle teďka mám docela slušnou pozici Haldonovou, už mám trošku strach, že ty tanky budou potom pušovat, takže to nebude úplně ono. Lightweight mě ocinkal, pravděpodobně mi trefil věž, anebo vrchní plát, který opravdu dokáže cinkat. Panthera bych si měl tady doklepnout, trači hýta. On ten hýt, těch 266, nebo kolik to má na tom hýtu, to je fakt hodně velká hodnota na osmičkový metka. A, tohle byla chyba, tohle byla chyba, bohužel za tohle jsem zaplaceno. Lightweight na pás. Latvejt na pás. Uh, Kenix je stokový, to znamená, že pravděpodobně bude i malý dělo, takže bude mít i malý damage. Lightweight tot. Tak. Kenix tigra na pás, ručko je tam dole, takže o něj se nemusím úplně zajímat. Budu se třeba damage do Kenix tigra. Tak tamhle to francouzský TD, který zkusím mu dát nějaký rány. Mám velmi velkou přesnost, takže nějaký rány tady do weak by muselo být bez žádným problémem. V rukách dobrých hráče má tenhle stroj veliký potenciál na to tam mít veliký AVG. Protože vy se ani v devítkách díky té penetraci nestratíte. Pokud budete na topu, budete schopni dost věcí ocinkat. A díky dohledu budete schopni ovlivňovat docela zásadním způsobem late game. Takže tenhle stroj se podle mě fakt za 12,5 tisíce goldů vyplatí. Bohužel jsem mi tady nepovedl ukrát ten kill. Přejeli jsme animátky tým 7-0, takže jsem z ty bitvy nevytřískal úplně tolik, ale bitva v slušná, 2100 damage, 400 spot a 88 000 hrubýho 11 tisíc boostrem. to by ušlo docela, tady si nemů nemůžu nějak stěžovat. Vybrám booster teda, ať kdyby hrát třeba desítky, ať nehrám s boostrem. Uh, to by byly teda dvě bitvy s tímto vehiklem. Nějaký conclusion na, nakonec. Vyplatí se tenhle stroj za 12,5 tisíce goldů? Za mě vyplatí se tento stroj za 12,5 tisíce goldů. Dostanete super metko, který uh, sice trpí na malinko nedostatkovou uh, maximálku a rychlost, ale extrémně pohyblivý, má velmi dobrý dílo se super chováním, výbornou penetraci na goldech a jak jste viděli, jste schopný... I ty osmičky nějakým způsobem ocinkat. Když budete, nebo že třeba jediná osmička, tak fakt budete král. Ani v devítkách se právě díky těm hitům nestratíte. A díky přesnosti, že můžete devítka měřit na spoty. Tak jo, takže já doufám, že se vám uh, tato recenze na tento stroj líbila. Doufám, že vám nějakým způsobem uh, přiblížila tento stroj a pomůže vám rozhodnout se, zdali investovat 12,5 tisíce šušňů, či nikoliv. Za mě to fakt není špatná koupě. Takže mě už nezbývá nic jiného, než vám jenom poděkovat za sledování. Pokud se vám video líbilo, poprosím vás o palec nahoru, případně nějaké sdílení. Budu moc rád. Odbírejte můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. A pokud si zaškrtnete malý zvoneček vedle subscribe buttonu, tak vám přijde notifikace kdykoliv, Nahodím nové video nebo zapnu stream, což u mě na YouTube není poslední dobou úplně výjimka. Tak jo, já jsem Xero, moc vám děkuji za sledování. Mějte se moc hezky, kupujte orla a ahoj!